Zdravím vás, astronauti a astronautky, tady je Maldr a je tu další Let's Play ze série Astroneer. V dnešním díle budeme dělat tak trošičku ptákoviny na měsíci, takže u těch ptákovin možná budeme maličko aj umírat. Projedeme se s vozítkem při nízké gravitaci po povrchu měsíce a zároveň se podíváme, jak to vypadá, když se letí skrz měsíc. A tím skrz myslím opravdu skrz. Trošku jsem si hrál a provrtal jsem měsíc. Vyloženě až na druhý konec. Bude to dlouhý, předlouhý run. Nemyslím si, že je zas tak nějak extrémně moc dlouhý, ale alespoň si ukážeme, jak to vypadá, když vrtáte hloubš, než je zdrávo. Něco k složení planet a popřípadě spíš měsíce. Tahle ta hnědá část je v podstatě úplně, řekněme, ta svrchní kůra. Tam můžete nalézat minerály a tak dále. Všelijakého druhu, compound a tak. Samozřejmě na těchto těch přechodech mezi tou šedou je můžete najít taky, že jo? Stejně jako v těchto jeskyních, ten compound se tady prostě nachází ve stropě. Ale převážně je to na tom spoji. Mezi tou hnědou a šedou. Když kopete trošičku hloubš, tak jste vyloženě v té šedé kůře, kde se nacházejí povětšinou jeskyně s těma rostlinama. No a když se rozhodnete kopat ještě hloubš, tak po nějaké chvíli se ta šedá kůra, já nechci tady moc skákat, protože ono mě to tady vždycky zajebe. A to jako doslova. Prostě umřu. Ta gravitace je super, ale musel bych vymodelovat tunel přesně pod takovým úhlem, abych prostě mohl plachtit tím, no, ne vyloženě vzduchem, ale tím prostorem. Pozor, protože já když takhle skáču, tak oni mě vždycky, já si zlámu jakoby v úvozovkách nohy o ty hrby, co tady jsou, jak mám prostě nerovnej ten tunel. Tady je moje mrtvolka, s kterou jsem tady před chvílí skákal. Včera to šlo celkem dobře, ale mně přijde, že oni upravovali model gravitace v posledním patchi, který vyšel teďkonc. Myslím, že dneska. A já se tady vždycky škaredě zabiju. Teďka vidíte, jak krásně tady můžu plachtiti. No. A prostě pak jako plachtím až moc rychle a umřu. Já tady udělám jenom takovou krásnou demonstraci možná. Ještě jednou se necháme zabít a pak to zkusím opravdu projít až na druhý konec měsíce. Bez toho, aniž bych umřel, pokusím se. Bude to trošku těžký, no, ono to vyžaduje malinkatý skill a samozřejmě rovnej podklad tady tohohle tunelu, no, který tady bohužel nemám. Ten vysavač to bral trošku hrbolatějc. Důležitý je se prvně dostat. Do té zelené části a kde je ten propad. Takovej ten velký sráz, což ještě tady není. Tady je ta nejnebezpečnější část zatím, kdy jen tak jakoby skáču po malých kousičkách a lámu si své nožičky kosmonautské. Tak a tady už si myslím, že se dostáváme konečně k té části, kdybychom mohli hupsnout. Ano, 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 to už je takovej ten tunílek, ale jdeme na věc. Tak a vlastně šipkou nahoru a dolů si koriguju, ale spíš tak jako nahoru. Ten průlet tím měsícem, to je prostě masakr, to se mně strašně líbí tady. Ale bohužel letíme tak rychle, že když se pokusím přistát, tak v podstatě zemřem. Protože si zlámeme hnáty. Přesně takto. Ale ten průlet je naprosto úžasný, ten se mě strašně líbí. A já bych ten tunel pak chtěl vymodelovat pod takovým úhlem, že opravdu proletíme ten měsíc celý.
Akorát to teda bude trošku pracnější. V podstatě tyhle ptákoviny dělám z toho důvodu, že tahle hra už jakoby teď momentálně, krom nových planet, na které se ještě podíváme, zatím v té pre-alpha fázi nemá jako co už nabídnout, alespoň mě ne. Můžu jenom objevovat, zkoušet, dělat takovýhle ptákoviny, ale zrovna tady tuhle věc můžete dělat pouze na měsíci, kde je snížená gravitace, jo, takže víceméně... Ještě se dostaneme na povrch, teďka bych se rád dostal na druhou stranu, takže půjdu opravdu, ou, pozor. A z nás není mrzáček zase. Už tady křupou kosti, to je nepříjemný. Taky by se tady možná hodil nějaký ukazatel vašeho momentálního života, protože když se udeříte nějako moc, tak v podstatě je to konečná, že? Ou. Sakra, jak to, že je to tady tak strmý, to tady bylo? No, se mi to jenom zdá. Tak, dáme si malinký sliding. Ten je taky fajn. Tady je ten tunel trošičku rovnější, tady se mi to dařilo celkem pěkně modelovat. A jak vidíte, prostě ten vnitřek toho měsíce je pořád stejný. Zelená, zelená a zelená. O, pozor, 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 tohle je nepříjemné. Tady je to zase trošku hrbatý. Včera to bylo mnohem lepší. Jak jsem říkal, dneska dopoledne, myslím teda aspoň, že to bylo dneska dopoledne, vyšel update. A já si myslím, že oni trošku ladili gravitaci. Což si myslím, že je možná dobře i z toho důvodu, že by se nemuseli bugovat ty auta, když jsme je osadili více platformama storageů. Protože když si vyzkoumáte storage, tady je další moje mrtvolka, to je nejdál, kam jsem doplachtil. A tady jsem se samozřejmě zabil už, protože tady už ten tunel nebyl pod takovým úhlem, který bych chtěl. Tak, a tady už vlastně běžíme do kopce, jo. Tady už běžíme do kopce, to bychom museli hodně jakoby dolů. Nebo tam, kde jsem se zabil, to trošku vyrovnat, aby jsme dopadli na hladký a ne na tyhle hrby, protože když... Hleďme se. Ono, když najdete na vlastní postavu, tak vám to ukazuje sever, jih, východ, západ. Detail, bylo to takhle nebo ne? Já mám pocit, že možná jo, ale úplně jistý si nejsou, hele. Vy byste se vlastně mohli postavit k základně, věděli byste, že je na sever, a pak se podle toho natočíte a jdete. Pěkný. Tak, běžíme dál. Je to opravdu dlouhý tunel, nejvíc mě zdržovalo umísťování těch tetrů. Ou, tady už to jde hodně stěžka do kopce. Teďka hlavně opatrně, teď to bude zase asi trošku hubskat. Gravitace bude působit, protože tady jsem zase začal vrtat trošičku pod větším úhlem. Jo, tady bacha. Nerad bych umřel téměř na konci cesty, ale když možná nás ještě trošičku čeká nějaký menší pochod. Sprintíme. Kyslíku máme dostatek, podivu, čím to asi bude, že by těma tetrama. A tamto plachtění tím tunelem, to je naprosto úžasný, to je naprosto úžasná záležitost. Se mně úplně šíleně líbí. No a nyní se už dostáváme konečně do šedé kůry, takže se blížíme k povrchu. To byl signál, že už jsem celkem blízko. A tady už možná slyšíte i rostliny, které po nás plivou, takže momentálně někde tady kolem toho tunelu jsou i nějaké jeskyně.
Jo. A tady jsem včera ještě zkoušel trošku ten tunel rozšiřovat a hladit, jako uhladit ho, abych třeba po něm mohl slidovat. Nějakým takovýmhle stylem a že bych se proslidoval vyloženě až na... zpátky na druhý konec, ale to modelování je fakt jako docela peklo. Tak dámy a pánové, a nyní se nacházíme zhruba někde na druhé straně měsíce. Tady jsem si už udělal takovou značku a dal jsem si sem i beacon. V momentě, kdy vylítneme s naší raketou, tak nám to ukáže pozici, kamže jsme se to provrtali. A tato strana měsíce je úžasná v jednom. Že ona drží téměř, jakoby, jak bych to řekl, orbitu takovým způsobem, že vždycky vidíte Zemi. Nebo jakoby terán. A takhle jak je ten pás, on je to lehce našikmo, ale kdyby to bylo rovně, tak ty planety tady vidíte skoro furt. Krásně tady vidíte teďka všechny planety na orbitě, včetně Slunce, že jo. Jak si tady obíhají. Ale vzhledem k tomu, že je to tak jako lehce, to vidíte prostě, že jakoby ty hvězdy jsou lehce našikmo, kdybychom byli ještě na jinačím místě. Vím, že se mi na jednom takovým podařilo přistát s raketou. Na měsíci jde přistát, myslím, na nějakých asi 3-4 bodech. A když se vám vyloženě podaří ten jeden bod, tak vidíte tenhle ten solární systém pořád. Pořád vidíte obíhat ty planety, nikdy vám nezalezou za obzor. Akorát si nejsou jistý, jestli se tam pak střídá den a noc, myslím, že je tam dokonce pořád den, ale to nevím. To bych musel ten spot zase najít. A zjistit to, na to jsem se tenkrát nezaměřoval. Ale je to prostě bomba, jste tady na takovým krásným kopečku a rozhlížíte se na celou galaxii. Parádička. Takže zamáváme, zajásáme a vydáme se zpátky. Teďka už mě je jedno celkem, jestli cestou umřu. Nebo ne. Ještě jsem chtěl jednu věc zdůraznit, že se zde nachází organický materiál. Jak už jsem říkal, buď z těch organismů v těch jeskyních, ty jak jsou přisátý na stropě a jde z nich to chapadlo, anebo tady na těchhle skalkách jsou samozřejmě tyhle ty neznámé objekty, které můžete researchovat. Ale pozor, když narazíte zároveň na takovou zelenou kostičku, tak to je organický materiál, který se nachází v této formě rozmístěný tady na těchlech, řekněme, nevím, skalkách a tak. Můžete ho zase připevnit zpátky. Takže pokud byste, jo, potřebovali organický materiál, tak trošku se porozhlédnout po okolí, podívat se po těchto kamenech. Wow, cože? Oho, to bylo hodně blízko. To bylo sakra blízko. Dívím se, že jsme se nesrazili. Wow. A možná jsme se i srazili, já nevím. Jo, vidá, už zachází sluníčko, už zachází, ale opravdu pomalu. Ne, spíš vychází. Takže tady byla noc opravdu jenom chvíli linečku. Ale ten průlet měsíce kolem té planety jeden byl fakt jako těsnej. Dobrá, ou. Mně docházel kyslík, sakryš. Dobře, že jsem se napojil, teďka díky těmhletěm tetrům můžu... Tady je dokonce jeskyně, proto to po mně furt něco plivalo, protože tady jsou pod tím tunelem někde kytky. A nyní se teda můžeme vrátit zpátky, trošku budeme slidit, jenom tady k té části. A hop. Tak. A jedem. Ono to tady šlo trošičku uhladit, ale vzdal jsem to, myslím, v nějaké části, nevím v které. Myslím, že někde tady. Tady to ještě uhlazený celkem je, ale
V tenhle ten moment jdeme spíš do kopce než z kopce, proto zpomalujeme. Trošku jako vyskočím. A teď už to dáme, půjdem po svých. Pozor. Tady evidentně ještě nemáme ten spád takový. Jak jsem říkal, že tady vybíháme do kopce, tak tady by se, myslím, že zrovna vyplatilo vyskočit. A vyloženě využít tu gravitaci, ale řekl bych, že nás to nejspíš zabije. Protože tady nemáme ten spád takový, jaký bych potřeboval k tomu, aby jsme vyloženě plachtili tím vzduchem. Nebo tím prostorem, vákuem, řekněme spíš. Ale je to prostě bomba. Jo, teďka. Ale pozor, pozor. Musíme počkat, až nám přestanou rudnout. Tak, a zase si zaplachtíme. To je prostě nádherný toto. To je úplně úžasný. Nahoru, nahoru. Běž nahoru. No, tohle nechápu. Takový ladný dosednutí a ono vás to zabije. Nicméně jsme zpátky na základně, vůbec ničemu to nevadí teď. Vezmeme si nějakou menší zásobu kyslíku a můžeme se vydat na cestu. Tetry se možná budou hodit. Jeden compound, dva compoundy pro jistotu. A titánium tady necháme. Tak a teďka, kde máme naše vozítko? Samozřejmě na měsíci se s vozítkem dají dělat též psí kusy, protože gravitace je opravdu, ale opravdu luxusní tady. Akorát když teda otočíte auto vzhůru nohama, tak vás to vyhodí z kabiny. Což si myslím, že je škoda. Protože byste se s tím tady mohli úplně náramně vyblbnout. Chcete jenom najít nějaký dobrý skokánek, pořádně to rozjet. A letíme! Tohle bylo celkem ladné dosednutí, ale... Ne, autíčko, zůstaň u mě! Sakryš, že bychom se bugli? To ne. To ne. Teďka rozhodně ne, já chci pryč. Tak se odbugnem, od toho máme vysavač. No, hlavně aby jsme při tom blbnutí nezapomněli, kde je naše raketka, že jo? Protože... Možná jsme si měli vzít nějaké bíkny, nebo si nějaký ukraftit, abych tak nějak věděl. Tady možná jeden rozmístím. Protože budu vědět, že když mám tady ten beacon, že mám jet zhruba tady tím směrem, jak je ten kopeček. No, aspoň doufám. No, měly by se tady nacházet každopádně nějaké, řekněme, wow, hele, tady nějaká vesmírná stanice, nebo co to je? To jsem si myslím, o, kráter, kráter, fuj, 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 to by bolelo hodně moc. Na měsíci se nachází takovýhle obrovský krátery, tenhle je ještě celkem v pohodě, ale je jich tady víc. No, koukám, že nám to neukazuje beacon, což je docela na prd. Protože nám ho to ukazuje tady za kopcem. S takovouhle bychom se daleko určitě nedostali.
A ta gravitace na vyblbnutí je super, ovšem v momentě... Já bych nerad umřel, protože tady mám dva kyslíkové moduly, které se mě budou samozřejmě hodit. Ale já myslím, nějaké titánium mám, takže bych si nakraftil, ono je to celkem šumák. Ten měsíc je vyloženě všude stejný. Opravdu s vozítkem se tady jezdí hodně blbě. Korigovat ten pád nijak nejde, wow! Wow, to bylo saltíčko, úplně excelentní. A ještě, pojď! Ještě! Tak ne. Chtělo by to najít nějakou pěknou vyvýšeninku, kde bychom se krásně podívali po galaxii. No, tamhle máme ten výkon. O, tady to bude ono. Tady to bude ono. Ne, to nebude ono. Tady už to máme hodně nahnutý, ten pás hvězd. Kde máme vůbec ty ostatní planety? Ty jsou teď v zákrytu, řekněme. No dobrá, tak se možná vydáme zpátky. Trošku jsme si zablbli s tím vozítkem při nízké gravitaci. Je teda škoda, že ono se hodně obrací, řekněme, na záda. Což je na prd. No, tady jsme měli ten beacon, ale teďka je otázkou, kudy musíme jet, aby jsme se dostali zpátky k naší raketce, že jo? Protože jsme tady lítali všemožně, všelijak. No, určitě ne tadma. Vím, že kolem tohohle jsem vůbec nejel. A jako vozidlo je hodně, hodně neposlušné. Spíš musíme semka někde tady doprava. Jo. Tady je druhý beacon. A to si myslím, že je ten, kterým jsme se provrtali. Jo. Provrtali skrz planetu. Takže naše základna by měla být někde tady vpravo, řekněme. Na měsíci nic extrémního nehledejte, je to prostě měsíc, holá pustina, velké krátery a samozřejmě sem tam opravdu zřídka na nějakým tom šutru tady organický materiál a to je tak jako všecko. Tady by mohlo být krásné panorama. Oh, zase jsem to obrátil. Kam mi letíš? Zůstaň tady. No do prčic, to jako really? To jako really? Tak to je teda naleziště, wow. Hromady titánia. Ne, to je litium. Cože, to je litium? Wow. Takže na měsíci se nachází vyloženě litium, jo. Opět nové zjištění. Litium se hodí, to každopádně, na tuhle tu velkou baterii, kterou mám teďka na autě. Ale momentálně bych rád... pozor, opatrně. Momentálně bych rád letěl na další planetu bez nějaký velký pomoci. Počkat, tady je beacon. Jo, tam ten beacon mi ukazoval jenom, co... Jo, to je ten spot s tou dírou, takže... Vzhledem k tomu, já se musím podívat, jakým směrem je vstup do té jeskyně. Jo, tady dolů a já si myslím, že někam tady k té planetě. Musím jít směrem k planetě Zemi. To je samý save game, jen se to cuká. To jsou nádherný polety. No a zase se to točí prostě na střechu. Já nevím, proč to neudělá nějaký kloudný salto. Aby to aspoň vždycky dopadlo na ty kola. No tak, gravitace je gravitace, že jo. Možná bych tomu mohl předejít, kdybych
dal nějaký věc trošku jinak? Jo, že prostě, já nevím, tohle pryč, solární panel dáme dozadu, my ho nedáme dozadu, tak prej ne, nechce se mu tam, nevadí. Jo, a tady je náš domov, tady je náš sladký domov. Ještě naposledy to pořádně rozmeteme, zkusíme hodit nějaký nádherný ladný skok, třeba tady. Ten se povedl. I s malým driftem nakonec. Tak, super. Nyní jsme se malinko zasekli. Hop. Jediný materiál, který jsem nenašel, bylo uhlí, přestože vím, že se tady nachází někde. To prostě musíte kopat v tunelech, hledat ho, pokud ho chcete najít. Na měsíci se určitě nachází a v docela hojném počtu. Vzhledem k tomu, že tady tuhle základničku si myslím, že máme rozestavěnou na maximum, myslím, že tady máme asi všechny budovy, které můžeme mít. Alespoň doufám. Tak bychom se mohli pomalu přestěhovat dále. Krom toho ještě, když jsem tady včera trošičku kopal, tak jsem našel úplně ultra naleziště. Já jsem si říkal, zničím měsíc, celýho zničím. To by trvalo asi sakra moc dlouho, ale tady je jedna nožička, bychom si mohli vzít. A když jsem to tady prostě boural, tak jsem našel tohleto naleziště. Vyloženě na compound a na aluminium. A teď mě vypadl ten název toho nejzákladnějšího materiálu, který samozřejmě potřebujeme na stavbu budov. Rezin, ano. Všechny tři máme pěkně pospolu. Já si teda ještě před odletem naberu tyhle ty vzduchové moduly, protože ty budu 100% potřebovat. Tady si nechám jenom... jedny tetry. To bude všecko, co si vycraftím. Vyloženě žádný materiál sebou tahat nebudu. Tak. Rezin, compound a tohle máme. Jak se tomu nadává, sakra, laterite, myslím. Jo, laterite. Takže ho tady klidně můžeme nechat. Když hledáte, tak určitě prostě byste tady kolem našli hromady těchto materiálů, ale jak říkám, povětšinou musíte odkrýt tuhle tu vrchní šedou vrstvu písku a prachu a povětšinou se to, jak vidíte, nachází na přelomu. Na přelomu anebo vyloženě v tom hnědým, těsně pod tým nánosem prachu a materiálu tady 100% hromady. Stačí jenom hledat ten koul, si myslím, že bychom taky určitě našli. Dobrá. Nyní si myslím, že je čas vydat se opět o něco dále. Na měsíci jsme se trošičku vyblbli. Tady myslím máme buď titánium nebo litium, ale tohle myslím bylo titánium. Takže je na čase opustit měsíc. Myslím, že jsme si ho užili do sytosti a dost jsme se na něm vyblbnuli. Tady nám to krásně ukazuje vlastně naši planetu, naši základnu na měsíci a tady by nám to za chvilku mělo ukázat ten beacon druhý, jo, tady je myslím, jak jsme se provrtávali tím měsícem. Já jsem myslel, že to bude vyloženě skrz, ale to se mi nepovedlo a vzhledem k tomu, jak jsem, jo, tak tady je beacon. Ale to je ten, jak jsme umístili votauta, já si myslím, že ten to provrtání je tady ten vpravo, že jsme to udělali takhle s tímhle směrem, když vidíte tuhle bílou tečku, s kterou kroužím tady vpravo, tak nějak takovýhle účko jsme tam udělali v té planetě, aspoň myslím. A nebo teď už takhle, když to vemu. Super. Takže se rozhlídneme trošlinku víc po galaxii. No.
A koukám, všechny planety nám zdrhly. Všechny planety nám zdrhly z naší dráhy do letu. Takže si budeme muset malilinečko počkat. Na nějakou, která se nám momentálně nabídne jako první. A řekl bych, že to bude asi ta... ta žlutá. Což nevadí, já si myslím, že ta bude celkem fajn. Bude ta radioaktivní planeta. No a vzhledem k tomu, že jsme si sebou nevzali vůbec žádné, ale vůbec žádné nerostné suroviny, tak se opět budeme spoléhat čistě jenom na... na to, co nalezneme. A kam bychom mohli přistát? On je to pravděpodobně asi úplně šumák. Tady něco je, sice nevím co. A tady je to takový rovný. A já tam půjdu. Já tam půjdu, uvidíme. Paliva naštěstí máme trošičku. O, tak tohle je velmi špatný spot. No a i když pozor. Tohle nemusí být vůbec zlý spot. Tady máme krásnou, krásnou rovinečku. A zrovna tady je i nějaký spadený satelit. Tak já si myslím, že to nebude vůbec špatný start tady. Akorát se musíme dostat pryč odtud. Tak. Hlavně se nezabít. O, pozor, co pak nám to tady vrčí. A vida, vida, zrovna tady máme už nějaké nerosty. Dobrá. Takže jak to uděláme? Vememe vysavač, trošku si zarovnáme terén, aby jsme se k té kosmické lodi mohli dostat. Super. Akorát je pravda, že jsem si mohl na měsíci ukraftit aspoň habitat. A donést si ho sem. To je jediná věc, kterou jsem opravdu mohl. Jenže já bych pak netrefil tenhle ten spot zase na druhou stranu. Tady bychom ten habitat někde... O, dámy a pánové, uhlí. Našli jsme uhlí. Koul v akci. Dobrá, tady máme nějaké laterité. Máme zde i rezin, což je paráda. A zároveň je tady i... Ne, rezin to není, to je... To je malachit všechno. Z toho bude... Z toho bude samozřejmě nějaký... O, pozor, červíčci. A že jich tady není zrovna málo. Z toho bude nějaký kopr. Nám by se hodilo najít rezin, to každopádně. To ne, tohle nepotřebujeme, my potřebujeme rezin. My potřebujeme rezin a ten jaksi není. A bez printerů nevytiskneme habitat. Takže... Já potřebuji nalézt alespoň compound. Kdyby se mi podařilo najít compound, tak... O, výborně, vstup do jeskyně. Samozřejmě velmi bohatý na... na nerosty. Což je parádička. Tady to trošku zbouráme. Došla energie. Dobrá. Wow, co je tohle? Jo, to je vyloženě ten organismus a není krytej žádným šutrem. Wow, tak to jsem ještě neviděl takhle. To vypadá jak medúza, která plave v moři. Dobrá, takže vydáme se směrem dovnitř, ale musíme si dát... Aha, dovnitř. No to není tak vyloženě dovnitř. To je tak jako dovnitř a ven. Tady máme zase nějaký materiál. Tahle planeta je celkem bohatá, koukám na nerosty. Ale my se potřebujeme nějakým způsobem propracovat. O, pozor.
Tahle by mě asi hodně ublížila. Dobrý, proběhl jsem. Proběhl jsem celkem bez újmy, ale... Tady už to není tak přívětivé a nevím, jak na tom budu s kyslíkem. Musím si na to dávat sakra velký majzl. Oh. Tyhle rostliny by mě nemusely jakoby mít extra rády. Dobře, tady je nějaká super jeskyně. Spojíme to tady, aby jsme se dostali dál. Hrozně bych si přál najít. Tak, to nechám propadnout. Hrozně bych si přál najít nějaký compound. A zdá se, že na této planetě bude compound asi nedostatkové zboží. No, tohle ne. Tohle ne, tohle se mi už nelíbí. Já se potřebuji vrátit zpátky, už mi dochází kyslík. Už mi dochází kyslík a to jako rapidně a obávám se, že to možná... Au, pozor, ta mi pěkně naložila. Obávám se, že to ke své kosmické lodi ani moc jako nestíhám, a i když... No, při troše štěstí ano. Ono by spíš bylo asi moudrý začít vrtat někde... Začít vrtat někde blízko ní. Jeskyně je sice krásný, že jsme našli nějaký ten jeskyní systém. No, teď mě napadla ještě jedna věc. Co kdybychom se podívali vyloženě tady k tomu modulu a tady by se taky dala stavět základna. S tím rozdílem, že v modulu... Tam ale tady v tomhle jakoby, nebo spíš to jakoby není modul, to je část nějaké kosmické stanice. Tady asi habitat nebude. Tady povětšinou bývá sedačka. To jako nechápu, k čemu je mi sedačka. Ale máme zde rezín, kopr a titánium. S tím by se dalo nějak pracovat, ale... Máme zde nějaký modul na research. Já bych potřeboval compound. A to jako velmi moc. Jak ho na měsíci bylo přehnaně... Tak tady není skoro žádný, alespoň ne na povrchu. Já si myslím, že se bude nacházet někde v hoře. Takže to uděláme jinak. Napojíme sem tetry. A jdeme se podívat pod povrch, který je opět zvláštně zelený. No, tak jako světle. Jejda, snad ne bouřka. Potřebujeme najít jeskyni. Nová planeta je, řekněme, malinko nehostinná. Ono tak, vysavač chcu. Tady asi jeskyně nebude. Mrknem nahoru, jestli je tady fakt ta bouřka, nebo ne. A jo, něco se tady přehnalo, zdá se. Za chvilku bude svítat, takže... Ale nějakou energii už dobytou máme. Je teda zajímavé, že jsem nenarazil na žádnou jeskyňu. A to už jsem kopal teď docela hluboko. Aha, pozor, narazili jsme a celkem nádherně.
Tak, teď jenom bacha, teď jenom velký bachanec. Cože, to je jenom vzduchová kapsa, to si děláte. Ne, není to vzduchová kapsa. No a co tu máme nebo nemáme? Hodíme sem tetru, ať se tady trošku rozsvítí. Je to vzduchová kapsa, to si děláte srandu, ne? Tak já najdu jeskyňu. A ono jako nic? Dámy a pánové, tohle je fakt na prd. 100% se mi možná bude hodit ale energie. Díky téhle energii bych mohl dále kopat. To si myslím, že kopu už vyloženě do jádra planety. A to ne. To je špatně. Tady někde musí být prostě... Tady někde musí být nějaká jeskyně směrem nahoru. No, vida, to je vončo. Tak, kde jsme to skončili? Ano, na povrchu. Na povrchu, kde nic není. V uvozovkách, máme tady šíleně moc... Wow, kde to jsem? Máme tady šíleně moc všelijakého materiálu, ale jen ne toho, který potřebuju. No a řekl bych, že naše loď se bude nacházet někde přesně tady, za tímhle kopcem. Ano. Ano, přesně tak. No, solární článek na prd. Dámy a pánové, já potřebuji compound. A to jako... Velmi, velmi moc. Jsem ochoten pro něj udělat cokoliv. No, tady jsme se provrtali, řekněme, na... Další část planety. Nebo přes skalu. Jako těch krásných masožravých rostlin je tady hodně. Ale nedaří se mi najít žádný základní stavební materiál. Což je v podstatě veliký, ale veliký průser. Stačila by jedna jediná žíla. A byli bychom zachránění, ale evidentně se zdá, že nám není moc přáno. Tady je všude ráre materiál. Tady je všude ráre materiál, z kterého se dělá kopr, aluminium, všechny tyhle věci. A výborně, jeskyně, dobře. Je aspoň nějaká normální. To zjistíme celkem brzo.
No, to je pěkná výška, dámy a pánové. No, hromady power tady je. Dobře, tak to trochu zarovnám, abych tady mohl normálně běžet a zkusím tady udělat takovou cestu. Jo, to je ono. No vida, máme tady... Nádhera! Bingo, dámy a pánové, našli jsme naleziště compoundu, což je velmi dobré znamení. Což je opravdu velmi, ale velmi dobré znamení. Ještě by to teda chtělo ten rezin a byl bych maximálně spokojený, ale... Ale ještě tady máme malé nepřátelé. Musíme být velmi, velmi opatrní, protože tady po nás začnou flusat tyhle ty mráčky. Kterým se musíme samozřejmě nějakým způsobem vyhnout. Tak, výborně. Rostliny eliminovány. Samozřejmě bude to chtít sem navést tetry. Ty nám to tady trošičku jakoby osvětlí. A možná tady ještě krom toho compoundu něco nalezneme. Parádička, parádička. No a já vlastně ten compound potřebuju na jednu jedinou věc, protože já se chci vrátit zpátky na měsíc a vycraftit si tam ten habitat, že jo, protože bez něj prostě základna nemůže začít fungovat. Možná si naberu ještě třetí compound. Jo, my už nemáme místo, jak pak to? Energii nepotřebuju. Compound ano. Ježišmarja. Kyslík. No tak to jsou v háji. To jsou v háji, dámy a pánové. Támhle je naše raketa. Já ti věřím, ty to zvládneš. Nádhera. Potřebuju beacon. Z jednoho prostého důvodu. Až se sem budu vracet, abych tady mohl přistát. Tetry, tank, power cell, filter, generátor. Beacon. Ano, to je přesně to, co potřebujem. Ten semka můžu umístit a v podstatě budu vědět, že mám přistát na tomhle tom spotu, až se budu vracet. Teďka se musíme jenom modlit, aby jsme byli blízko měsíce. Jakože nejsme, ale možná budem za chvilinku, což je fajn. A musí to být celkem rychlá akce, protože tenhle ten žlutý radiated se z našeho range dostane asi velmi, velmi rychle pryč. To je škoda, tam asi nekliknu už, že? Teď jsem někam klikl a doufám, že to bylo na poslední chvíli a tam, kam potřebuju. Ježišmarja, on to prolít takhle texturou, jo. No nekecej. No a vidá, trefil jsem to ještě, což je paráda. Jediná věc, kterou si ještě vemu, je samozřejmě palivo. Toho není nikdy dost. Kdyby bylo potřeba nějaké
na nějaké zoufalé přelety ještě ho použít. No, dobrá. A kde máme naši tiskárnu? Kde máme naši tiskárnu? Tak, vytiskneme si habitat. To ne. Naložíme ho na naši lodičku. A vydáme se prozkoumávat novou planetu, která nám naskýtá nové možnosti. Nachází se tam hromady černého uhlí, které jsme ještě neměli možnost vyzkoušet v tom generátoru, který si samozřejmě můžeme potom vycraftit. Nebudu ho brát sebou, prostě se k němu propracujeme postupně. Důležité je ten habitat, abych toho tam někde umístil. Tady je podle mě nějaká vesmírná stanice nebo její zbytky, nejsou si úplně jistý. No a teď ta radiated, kde je? No docela špatně. Ale vzhledem k tomu, že máme dost paliva, tak si můžeme dovolit přeskočit k exotiku. A ten si myslím, že už bude v dosahu té planety, kterou potřebuju, samozřejmě, že jo. Tak, šup. No, nevím, dámy a pánové, je to takový všelijaký, ale já si myslím, že ona se sem blíží. Tak, to je vončo, už ji budeme mít v dosahu. Dobře, výborně, beacon máme tady, takže nádherně víme, kde byl náš spot. Proto se k němu v klidu můžeme přiblížit a přistát na něm. Super, nakonec lodička přistála úplně na stejném místě, to tak bývá vždy. No a ještě než to vypnu, tak musím samozřejmě ten habitat někde umístit, protože já nevím, jestli to je ještě pořád bugnuté, takže pokud vy ten habitat někde necháte a relognete, tak se stane taková nemilá věc. No, tady něco vrčelo. Tak se stane taková nemilá věc, že vám, řekněme, se rozloží automaticky. Což je v skutku nepříjemné. No, ale tady je celkem, jako řekněme, závětří. To já nechci. Abych byl raději, kdyby jsme byli někde na nějakým trošku otevřenějším prostranství, kde trošičku bude foukat. A to si myslím, že je tady. Akorát je tady hodně těch kamenů a to si myslím, že nebude vadit, hele. Já si myslím, že tu základnu postavíme někde tady a nějakým směrem to pak potáhneme, on je to celkem šumák. Tak, výborně. Základ bychom měli, ale nemáme rezin, takže budeme muset hledat. Pokud nenajdeme ložisko rezinu, tak v podstatě nebudeme moc dále stavět a rozvíjet se. Ostatního materiálu je tady celkem dost, co jsem si všiml. Máme ho všude kolem sebe, což je fajn. Ale challenge bude opravdu najít ten rezin. Takže pro tento díl by to bylo všecko. Pokud se vám líbil, dejte palec nahoru. Vpravo dole je tlačítko odběru, pokud chcete vidět víc mých videí z dobývání této galaxie a samozřejmě pokud chcete vidět i jiné hry. Vpravo nahoře budete mít tlačítko na playlist celé této série a dole pod videem v popisku máte odkaz na moji facebookovou stránku, kam dávám nově přidaná videa jako odkaz a zároveň je tam i odkaz na můj stream. Tímto se s vámi loučím a u dalšího dílu Astroníra. Čau.